Tak čatě, zdraví a zendrmantý. A bebčarek čau. Čau, a já ještě začnu vydat, takže píš. Takže... Takže ahoj, a já vás vítám od dalšího vlogu. A máme tady endermajteho, čau. Čau. No a my se budeme snažit takhle mluvit nahlas, protože jste mi psali, že doma toho neslyšíte, že já tady mám takový, no, jakoby, když natáčíte videa, tak vedle toho máte jakoby sílu hlasu, takže já si to budu kontrolovat, aby to bylo co nejvíška. No, to je dobrý. Tak jo, a jdeme na to, takže já jsem vám minulý vlogu, já promluvím. Přepáši, že tě už jsem nepočuli, ale já jsem Juru. Happy Jump, nepoznáte jisto? No, já si to poznáči. Já jenom se tady nakloním. Dobrá. Lukáš, já jsem ještě podal, že já jsem ten Mighty. A vlastně toto je můj nový kanál. Hentam jsou moje staré videa, ale toto jsou už nové videa. Ano, no teda... Hovorit videa, že já... Ty tak mi si dáte. Čo? No. A... Já jsem vám jmenovalo dvou příležitě. Vám natočit videa. Ajajaj, co si zahrám? Já tady si trošku zkoukám, protože mi někdo se trošku pět. No a teď mě vidíte... A zase mi neodpisuje. Tak, tohle video, tamto video se trošku nepovedlo, ale tak to vůbec nevadí. Prosím, jde zahrát Go-Go hru. A já vám chci ukázat cinky, že a... No, takže tohle jsou citrinka, šiška, showtime, šiška, a ty to pěnečka. No, kelu, napadla ma šiška. No, pak třeba u Tomáše uděláme na propsu, uděláme 35-řidový video na Go. Ale mě už nejde props. Tak, co jsem ti hovoril, že jen to nebo úplně zbubol. No tak tady jsou doma mantičci. Ale já to opravím, odnovu nainstalujem. Já jsem to dal prvé kolo. Dokal to, co bylo podvod. Já se tím budu ukazovat. Možná popisky pod videem, jakoby budou, kdy to bylo a tak. Šiška, šiška, šiška. Pána to bej. No keu. A, je na ně oboma. A papa. Šiška. A, oboma. Šiška. Ty si mi chýbal, ty kokos. Oboma, ty budu jde nechaj. No, že si mám smíky, možná je si natočený. Šiška. A, to patej. No keu, chytil na oboma. Nikomu se vědu. Šiška. To tak uvádal. Šiška. Vokal, to je fej. Ale samozřejmě jsem ještě hrála dvojky. Jedině ještě jsem teda nehrála. To mě nějak moc nedobře. Já jsem tu mála i velké hry. Já si jdem zahrát jen to. Sumo. Sumo. No to nepoznáš to. To baví, nepoznám, wow, baví to také. No, tak. On, jak Gogo má aj na to let's play. A naozaj reklamem. O sumo. Dále. Ah, ne, ne, ne. Ena, nula. A se už to ukončím. Nevím teda, jak mají, kde to natáčí, nebo ne natáčí. Ok. Ajo, Mighty. No? Netáčíš?
tady mám další pičko u zemřežavu. A teda, že si budem povídat. Máš tady nějaký téma? Ok, já už to asi ukončím. Já mám nápad, jakoby, že jsme dělali vlogy na téma. Třeba jeden vlog na téma, já nevím, zvířata, druhý. Tak čau tě z mojeho vlogu, zdravím, Ender Mighty.